Hostem dnešního dílu Grow v Google Talks je Václav Staněk. Kromě toho, že má obuvnickou firmu Vasky, pod sebou má ještě tři další. A to je mu teprve 22. Dnes probereme jeho osobní cestu, práci s mediálním obrazem, rekordní hit, -hit kampaň i to, jak jeho podnikání zvládá vládní opatření. Drazí diváci, dobrý den, vítejte u nového videa, u rozhovoru, který vzniká ve spolupráci s Grovy v Google. Dnes přijal pozvání Václav Staněk, který je 22-letý podnikatel, v 18. založil svou firmu Vasky, spolu založil další dvě firmy a mimo jiné marketingovou agenturu. Ahoj Vašku. Mimo jiné, ještě musím říct, můj, můj dobrý kamarád, mm -hmm. takže jsem rád, že tě tu dneska máme. Na začátek by mě zajímalo, jak se lidi tvářili, když jsem v 18. se 30 tisíci říkal, v dobách, kdy krachovaly kuželužny a zavíraly se výroby, že chci začít dělat boty. Jak se jako tvářili. Jo, U těch bot, tam to bylo spíš s tím podnikáním celkově, protože já jsem to začal říkat poměrně brzy, že jsem měl už od 13., od 14 jasno, že bych chtěl podnikat. No a když jsem v 18. začínal s těma botama, tak. Ta otázka byla správně položená, protože všichni si ťukali na čelo, včetně mých rodičů, včetně mých kamarádů a včetně všech ostatních. A nicméně tak nějak o, jsem té myšlence věřil a dal jsem mi. Čas a právě těch 30 tisíc, a ono to nějak vyšlo a pořád fungujeme. Mně přijde, že vždycky, když přijdeš s nějakým nápadem a prezentuješ to okolí, tak jediné, co se od toho okolí většinou dozví, jsou ty překážky. Jako, no ale tady je přece tohle a tohle a tohle. Co v tvém případě ty lidi zmiňovali? Jakože? Já, já mnohdy ty překážky nevidím, takže ve finále je dobře, že to říkám ostatním, abych je viděl. <laughs> okay. a nicméně, samozřejmě, a já jsem absolvoval spoustu soutěží podnikatelských, takže tu zpětnou vazbu na ten můj projekt, jako ten první větší, což právě vasky, a tak že jo, od rodičů to bylo, ale jako tady jsou boty z Číny a rozhodně nemůžeš konkurovat a už vůbec nemůžeš dělat kvalitní boty, protože nákladově to bude stát víc než ty boty z Číny. Hmm. Od kamarádu bylo, je ti 18 a víš, kulové. Hmm. A pak od a právě třeba i podnikatelů jako takových, tak tam jsem zase bojoval s tím, že opravdu vyrobit kvalitní kožené boty v České republice není úplně levná záležitost. Hmm. A z toho důvodu ti mi říkali, tam nemáš marži, to nemůže fungovat. A naopak v pozici jako mladého podnikatele, který začíná, jaký jsou třeba výhody toho, že tě, že tě 18, hmm. že tě 19? 20. Jo, jo, má to nějaký? Uh, Já jsem, já jsem ty výhody začal spatřovat až po nějakých prvních, jako úspis, úspěších, jo? Mm. takže do, dokud vlastně uh, za námi nebyly žádné výsledky, tak to byly spíš ty, jako uh, poznámky negativní a to, že to nemůže fungovat a tak dále. Ale po nějakých prostě prvních prodaných párek nebo spíše řekl bych pro první stovce prodaných párů nebo když jsme byli vidě na sociálních sítích nebo když se napsal nějaký článek a tak dále hmm. tak postupně kdyby od toho 18. až do toho 22. roku je to ve finále jako čím dál tím lepší a naopak a přesně tak cítím, že to mnohdy je jako výhoda, ať už z hlediska třeba médií nebo tak, že právě ten příběh pro pro lidi třeba i zajímavější a zkrátka, protože když už za sebou máte i ty výsledky hmm. a plus je ještě máte ten věk, tak i mnoho jako podnikatelů a nějakým způsobem na mě pozitivně reagují a můžu se s nimi pokecat a tak dále a celkově hlavně časově, ten, ten jako věk nízký. A myslím, že největší výhodou toho všeho je právě, že nevidíme ještě ty překážky, takže okay, si tak, a Takový ten mladistvý drive, kde ještě nemáš prostě cynický přístup, často což nepřijde, potom lidi, co už mají za sebou třeba 8 projektů a hmm. nějakých neúspěchů, tak automaticky už se moc nechce třeba do něčeho nového. Tohle může být asi taky výhoda. Je to tak, přesně tak. U těch osna, tě, před těma čtyřmi lety to samozřejmě byla nevýhoda ve výhodě. Hmm. A teď si myslím, že za ty čtyři roky už jsem si prošel pár těch slepých cestiček a už i já jako, mám trošku ten vhled, že se nad tím umím trošku zamyslet kriticky, ne tak s vůženým obdílem, Ty to popisuješ a vlastně já tomu říkám možná trochu nezaslouženě takové jako masku v princip, jo? ale ono, tak, ono to prochází celou historií, kdy Hitchcock dával ke svým filmům svoji tvář a určitě to dělal i Tomáš Baťa, kdy vlastně zakladatel se silným příběhem, které je hodně vidět v médiích, zároveň propaguje tu svoji značku. Tak mě by zajímalo, když tě oslovujou do těch médií, co což muselo přijít, když jsi začínal, jestli to bylo něco, co se dělal jako se zálibou, anebo si v tom spatřoval i ten potenciál, že to můžeš takhle tímhle prostřednictvím dostat k více lidem, třeba? Tak samozřejmě úplně jako ten, když děláte první rozhovor, tak je to zajímavé a nez neznáte vůbec jako nic a nevíte, co to očekávat tak dále, takže tam byla nějaká spíš jako ten uh, touha poznat něco nového a že to bylo pro mě zajímavé. A samozřejmě až postupem jsem začal jako chápat, že to má mnohem jako větší vliv právě na tu značku, protože jak jakmile se prostě o značce mluví, tak lidi oni ví a je to samozřejmě jeden jako z marketingových kanálů, který je pro nás velice pozitivní a zároveň i jsme rádi, protože to stále organicky, že opravdu nemusíme za to platit velké peníze a tak dále. A zkrátka dobře, zatím je náš, ten náš příběh jako baví. Hmm. A když ty lidi často přirovnávají k Tomášu Baťovi, což je jako velká ikona, víš třeba, jak on pracoval se svým mediálním obrazem? Máš nějaký povědomí o tom, jestli on taky vlastně tou svojí tváří, předpokládal, mm -hmm. prodával tu značku? Tak samozřejmě pro mě osobně Baťa byl historicky v České republice jako největším podnikatelem, říkám je to podle mého, mm. nemusí to být pro ostatní a to, jak samozřejmě budoval i ten svůj osobní brand, už jenom to, že Bata a Baťa a Baťa a Baťa, že zkrátka dobře jmenovalo se to podle něho, tak beru, že si uvědomoval taky důležitost jako toho budování za prvé značky jako mm. takové a i své osobní. Přece jen byl vlastně taky starostou z Lína a angažoval se v mnoho dalších a celkově se snažil vlastně to svoje jméno. Nevím, jestli to bylo kvůli tomu, ale podle mého mohlo to být taky tím, že pochopil, že to jeho jméno, že nějakým způsobem záruka kvality a z toho důvodu mu lidé věřili, i když vyráběl mnoho jiného, než třeba boty, nebo stavil prostě ve zlíně toho. Opravdu mnoho. Máš taky ambice stát se starostou z Lína jedno. jsem se o ne, tom. současný starosta z Lína se nemusí bát, s tím, ale už to vidím na pár let. No nejsou to jenom vaské nutno říct, že jako spousta lidí tě zpovídá hlavně o vazkách, ale, ale už jsou to i jiné firmy. co to bylo za moment, kdy přišla ta myšlenka je často posunout někam dál? Spousta lidí by se možná spokojila s tím, že má jednu firmu a pracovala by na ní ty, ne? <laughs> Jo, jedna z mých asi největších takových jako chyb je, že moc neumím říkat ne. Takže každé nové příležitosti, zážitku, všemu většinou říkám ano. A i tak vlastně vznikla moje druhá firma, což je firma Begint. A bylo to o tom, že jsme seděli s jedním kamarádem, který ve finále měl zájem o naše boty. My jsme si říkali, má nějaké flowvery, tak jako pokecáme a tak dále. No a pak se mu můj druhý kamarád zmínil, že momentálně jsem ve fázi, kdybych byl ochoten rozjet něco dalšího. Jo? Mm -hmm. Je vám 18, 19 let a váš kamarád říká, že jste ochoten rozjet něco jiného. <laughs> už rok dělá tenhle <laughs> projekt, už ho možná bude trochu. <laughs> přesně tak, přesně tak. Byla taková trošku ironická situace a ani jako peněz jsem rozhodně neměl nějak jako moc nebo na rozdávání. Nicméně jsme si sedli o, nějakým způsobem osobně a on vlastně po 18 letech po maturitě odjel poznávat Indii, procestoval celou Indii a tam narazil právě na jednoho výrobce, který to dělal ve finále tak, jak my to děláme u nás, prostě ručně, kvalitně a opravdu mu před jeho očima vyrobil batoh. A ten batoh on si tři, čtyři roky šťastně nosil na, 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 zádech a všichni mu ho chválili. A pak, když jsme se pořádně seznámili, tak mi řekl o tomto projektu. No a zhruba tři týdny na to jsme zakládali vlastně značku Begint, která doteďka vyrábí u toho kamaráda, kterého poznal právě v Indii, což u Vasek je hodně rozdílné, ale mm -hmm. to, co mají společné, tak je především jako ten fair trade, tyto dvě značky konkrétně. No a tak vznikl vlastně Begint a tak, jak to vždycky bývá, začátky jsou těžší, ale nějakým způsobem jsme to vydrželi a prosperuje Begint tak, jak prosperuje. Tak... Plus, ještě aby to nebyl málo, tak nábytek vůdř taky spolu, spolu mm -hmm. zakladatel a, a děláte na tom. Když bys vzal, plus ještě máte pod sebou, teda nutno říct značku spodního práhla Pon. Chtěl bych se zeptat, když máš potom takhle víc značek, nabíráš zkušenosti, tvůj tým nabírá zkušenosti. Dají se některý z nich přenést na práci s jinýma značkama, nebo který konkrétně? Co? Přesně, přesně to je ono. Jo. Proto, proto je vznikla vlastně poslední má firma, to je firma In Hubo, která, mm -hmm. a, samozřejmě my jsme online nový projekt, nicméně u většiny firm zajišťujeme i kompletně výrobu, vývoj produktů a vlastně jako kompletně celý biznis. Takže inkubátor vlastně. Ano. A my jsme jako to, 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 co jsme viděli, že opravdu tam, kde se můžeme nejvíce posouvat, tak byl především marketing. protože u marketingu je to, že investujete spoustu desítek i třeba stovek tisíc jako peněz za prvé do uh, různých uh, nástrojů, jako je třeba Google a tak dále. Hmm. A kromě toho uh, i agenturách, do ty, ty agentur, které tyto uh, vlastně kanály jako zaštiťují. Hmm. A jsou to jako náklady, o, o kterých za prvé nemáte kompletní přehled a za druhé uh, vlastně platíte. Někomu za čas, který se za vaše peníze částečně jako učí, jo? Mm -hmm. protože pořád ty věci se nové posouvají a hlavně nepoznáte, která agentura bude ta nejlepší a která je nejinovativnější a tak dále. A tak jsme se rozhodli, že to dáme právě pod jednu střechu a vytvořili jsme marketingový tým, který má právě přesahy do toho biznesu, ať už je to z hlediska nějaké business strategy nebo cokoliv dalšího. A to je vlastně to inhabo, které. Nějakým způsobem stělesňuje to know-how a snažíme se ho dávat pod jednu střechu, aby se právě i ty ostatní značky mohly posouvat na základě těch jako dalších. Takže vlastně hmm. nějakým způsobem sdílíme know how skrze všechny ty značky, kterých jsem součástí a plus máme externí klienty. Chtěl bych se vrátit teďka trochu na začátek, převinout hmm. trochu pásku, protože uh, ty jsi jako mladší, to se ani nejde říct, ale jako malej, malej si hodně běhal. A potom vlastně přišel takový jako nečekaná vlastně trochu rána, v podobě diagnoze, kdy mm. diagnostikovali těžkou cukrovku. Mm. A v momentě, když je malý člověk, který je přesvědčený, že dělá nějakou věc a dělá dělají dobře a, a míří za nějakou profesionalitou v tom směru, jaký to je, když najednou před tebe někdo dá takovouhle překážku? Já jsem člověk, který uh, bere věci, že to, co sedě, sedí zkrátka dobře má, takže nedívám se na věci, proč se to stalo a že se to stát nemělo a kdybych udělal něco jinak, nebo kdybych víc spal, méně pracoval, méně běhal, takže by to nebylo. A to, to, ty, to, tyto myšlenky jsem tím pádem dal hnedka pryč a díval jsem se na to jako na novou výzvu, kterou prostě musím zvládnout hmm. a zkrátka dobře, tak jsem to vzal a začal jsem s tím jako, uh, prostě beru to, že mám nového kamuše a to je Cukrovka a tak spolu si spokojně žijeme. A najednou vlastně z té paní cesty na tom oválu, mm. se stala cesta nová, která tě zavedla tímhle směrem. Jo. Mm. a nepředpokládám, že bys se litoval, že se, že se zdal. Ne, u, určitě ne a hlavně ty, ty, cesty už byly provázané. Já co se týče mm. atletiky, tak atletiku jsem miloval a atletice jsem věnoval většinu mého času. Mm. A pak to byla teda škole, ta škola a ještě právě to podnikání, které už bylo během toho. Že? Já jsem i přesto, že jsem vlastně cukrovku dostal v 18, tak já jsem podnikal už jako předtím nějak a plus hlavně v těch 18, a, tak to bylo nějakého půl roku, když jsem vlastně dostal tu cukrovku a když jsem zakládal, když jsem skončil z atletik. Po půl roce vasek jsem skončil, mm -hmm. kdyby s atletikou, kvůli tomu, že miagnostikovali. Tak no. Ano, Jasně. takže, takže vlastně už byly. Přesně, tak, přesně tak. A já právě v ten v ten, v ten moment jsem si jako uvědomil, že a přece ta vrcholová atletika, která opravdu je o tom, že. Makáte a trošku huntujete svoje tělo, takže by úplně neprospěla k tomu hmm. mému zdraví. A řekl jsem si, že ty čtyři hodiny na obále právě budu věnovat radši do toho podnikání. Hmm. A tak jsem tak udělal. Okay. Nebudete dělat náhodou atletickou obuv nějakou neplánovat? Zatím tady nemáme. Že by se to propojilo až <laughs> úplně, že by se obál uzavřel. Obuvnictví je hodně konzervativní obor, včetně toho, děláte bágly, jako dá se říct, že to je obor, který tady dlouho nebyl nějakým moc způsobem inovovaný. A teď vy najednou přicházíte s novou značkou, jste online a zároveň otvíráte kamenný prodejny. Pokud se nemýlím, čtyři máte. Ano, momentálně máme čtyři. A mimo. je to jako nezbytný, nebo vlastně kde, kde je ten důvod, protože náklady předpokládám jsou docela vysoký, Je to proto, že Češi stále potřebují nějakou, nějaký místo, kam proto dojít, nebo jaká byla motivace pro to? Co se týče toho našeho biznesu, tak opravdu 85% tržeb stále se dělá onlineově. Je to samozřejmě kanály, ty známe, jak se prodává onlineově, takže právě to je ten marketing, který my děláme a o který se snažíme co nejvíce. A u bot konkrétně je to docela problémové, protože co se týče ostatních věcí, ať už je to třeba ten batoh nebo možná i tričko, tak není to tak náročné ohradnout. Přece jen to číslo, uhum. prostě každý chceme mít tu botu co nejvíce příjemnou, aby, si, aby, aby dobře nám seděla a hlavně, aby číslo. U těch uh, čísel obzvlášť že to komplikované, protože už je to Nike nebo kdokoliv jiný, tak mají různé, různé jako velikostní tabulky a Můž tím pádem o, znám, o, o, to, o, to, o, to, důležitější právě je tu botu vyzkoušet. Takže toto no. byl úplně takový jako prvou počáteční důvod, aby zkázal, že člověk mohl mít tu jistotu, že ty boty budou sedět. Hmm. No a co se týče to těch dalších důvodů, tak samozřejmě to i další marketingový kanál, protože přece jen uh, každá ulice má nějaký nějakou organickou uh, průchodnost. A to, o co my se teďka momentálně snažíme, tak právě, aby jsme zvyšovali i tady tu, tuto návštěvnost a aby zkrátka dobře jsme byli na lukrativních místech dostatečně k tomu, mm. aby k nám chodilo spoustu lidí i z té ulice. Takže ač momentálně nejsme ještě na těch uh, skvělých místech, tak koncem roku už bychom měli být a právě teďka plánujeme uh, otevřít dvě nové prodejny, mm. které právě by měly přesně splňovat to, co chceme, aby opravdu i lidé organicky chodili z té ulice, protože Jasný. skrze online je tam umíme dotáhnout, jenom právě, aby se to zaplatilo úplně jako čistě hmm. z toho, tak a, se snažíme o to, aby právě to byl jako další kanál. No, když o tomhle mluvíš, mi by zajímalo, odkud přichází jako běžnej nákupčí. Třeba, vlastně, hmm. řekněme, hmm. jestli jsou to sociální sítě, jestli je to nějaký banner, kterým se proklikne, jestli je to doporučení hmm. nějakého známého, nebo jestli to je ten. Jo, třeba jo, jo. Určitě většinu toho dělá prostě online. Jo? Hmm. Jak jsme tady zmiňovali už i PR, tak nějakým způsobem má nějaké dosahy, které ale pak ve finále už se dostáváme zase do toho onlineu zpátky. Hmm. Co se týče, tak můžeme se pišnit tím, že máme spoustu spokojených zákazníků, takže i nějaká ta šeptanda nebo právě to doporučení, tak tam určitě jako hraje určitou roli a samozřejmě každý spokojený zákazník je pro vás určitým způsobem marketingový nástroj, protože hmm. uh, může říct, hele, já mám boty od vás a tak dále a ty boty vidíte. Takže těch jako nějakým způsobem uh, Touchpointu, nebo já nevím, jak to nazvat, kde se potkáváme s zákazníkem, je spoustu. Letos dokonce i plánujeme televizní reklamu, takže zkoušíme okay. tak nějak jako všechno. Mm -hmm. No a proč to děláme? Snažíme se zkrátka dobře ten potenciál Vasek využít co nejvíce, dostat naše boty, o kterých jsme přesvědčeni, že jsou dobré boty, k co nejvíce zákazníkům mm. a tak celkově dát prostě volný úchod Vasek. Já mám připravených pár rychlých otázek, hmm. kde možná se dozvíme ještě něco víc. Takže typický zákazník. Ku podivu, žena 32 let. Mm -hmm, dobře, takže zákaznice. Mm -hmm. Raději zkusit něco nového a selhat, nebo se držet svého? Vždycky nové. OK. Největší úspěch tvé podnikatelské kariéry? Řekl bych. Uh dostat se do úspěšného podnikání, jako už vůbec rozjet ten vlak a být v něm. Ale samozřejmě byly tam i spoustu ocenění, kterých si velice vážím a které byly jako takové. To by byl dlouhý segment, já tě musím přerušit. Tak ne, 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 ne. jít za hranice nebo se držet na našem písečku? Už letos chceme jít za hranice. OK, tedy směrem. Aspoň světová strana. Přesně tak, jo. My s tím stále bojujeme, ale jak kdybych konkrétní státy, protože právě ty směry nejdou říct jeden, uh -huh. a tak je to Maďarsko, Slovensko a Dach, takže Německo, Rakousko, Švýcarsko. OK. Nevím, jestli stíhneme letos všechno, ale makáme na to. Dobře, no tak budu držet palce každopádně. Když se zamýšlím nad tím portfoliem, který pod sebou máte, tak všechny ty značky spojuje ve výsledku jedna věc, a to je nějaký vztah k Česku, k České republice, hmm. k české výrobě. Je to ta věc, která funguje na českého zákazníka? Tak samozřejmě, že jo, je tady i spoustu zahraničních hráčů, takže nejde říct, že to je ta věc, která funguje na českého zákazníka, ale myslím si, že ta doba, vlastně to bylo spojené s ekonomickou krizí, ale když zkrátka dobře Čína a celkově východ nás tady obsadil z ničeho nic, ty data jsou pro zajímavost, v roce 2011 se do České republiky dovezlo uh, 150 milionů párů bot, takže 15 mm -hmm. párů na každého. A to bylo právě to období, kdy bylo hodně těžké se prosadit s českým produktem, právě z hlediska toho, uh, z té nákladové stránky, že tady opravdu neuděláte levnější botu uh, než v Ázii a myslím si, že to ještě dlouho bude trvat, kdy to tak bude. No, ale já osobně mám pocit, že opravdu už lidé z České republiky se začínají dívat na způsob výroby, na to, kdo kdo to vyrábí, kde to vyrábí, za jakých podmínek a jsem za to moc rád, protože si myslím, že nějakým způsobem tato udržitelná cesta je cestou dobrou. Neříkám, že nejlepší, ale určitě dobrou. Takže trochu změna kurzu v tomhle má možná zákazník přemýšlící o více aspektech než jenom ceně. Přesně tak, říct. přesně tak. OK, což je super příležitost. Taky musíme vzpomenout na uplynulé měsíce a situace, která byla vlastně pro všechny nejen v podnikání nová, a to byl příchod pandemie koronaviru, hmm. kdy jste měli kamený prodej, předpokládám, že bylo nějakou dobu zavřeno. A jak, jste, jak jste to řešili ve svých firmách? Co, jaký, jaký byl postup v tu chvíli? Hmm. Tak samozřejmě, když už tady byla korona, tak tak jsme tak nějak spekulovali, co bude, co nebude. Mm. Nicméně ta rána přišla především až jako v ten jeden den, kdy jsme museli zavřít všechny prodejny. Jo. Takže mm. vlastně máte náklady stejné jako předtím a čtyři prodejny máte zavřené, na kterých děláte už nějakým způsobem nižší miliony korun. Takže vlastně jste přišli ze dne na den o nižší miliony korun. My jsme si řekli, že právě zkusíme vymyslet, jak to nějakým způsobem zachránit, nebo ne zachránit, ale jak, jak na tom i vytěžit ve mm -hmm. finále, protože někde ztrácíme, musíme někde jako najít tu cestu, kde ty tržby získat zpátky, aby jsme byli. V pohodě. No a jak jinak to udělat než online, že jo? Protože většina lidí, nebo téměř všichni, jsme byli zavření doma a máme každý počítače, telefony a tak dále. Takže naopak jsme udělali to, že jsme dali vrácení zboží do 30 dnů místo 14, dali poštovné zdarma, aby jsme nějakým způsobem kompenzovali tu funkci těch prodejen, že člověk může přijít a vnést si ty boty. No a pustili se ještě více do online. A ten krok, ať naši výkonáci a všichni my tak nějak nevěřili, že to je dobrý krok, tak se vyplatil a díky tomu a i přes ty nepříznivé podmínky které tady byly hmm. tak stále rosteme a rostli jsme i v těch jako měsících tohle by mě zajímalo protože Jsi v pozici někoho, kdo dělá rozhodnutí, a pokud pod sebou nebo kolem sebe máš tým lidí, kteří by tě vlastně měli radit nebo by ti měli dávat nějakou zpětnou vazbu k tomu, co tě napadá, v jakém momentu poznat, kde je ta jejich rada jako dobrá, a v jakém momentu se řídit tou svojí ideou. Že vlastně neuposlechneš to, uhum. že mi ti říkají, no možná ne, úplně tím vlastně a ty si řekneš ne, já si myslím, že jo, tak to zkusíme. Já mám takový problém, a myslím si, že i doma jsme s tím bojovali. Já naslouchám, ale neposlouchám. Jo. Tak <laughs> takže, takže tím pádem. Právě, já si vyslechnu všechno, co mi řeknou, ale i přesto jako to finální rozhodnutí probíhá v mé hlavě, ale právě chci mít, abych mohl to rozhodnutí udělat co nejlépe, mít co nejvíce proměných a názorů ostatních, aby mm. prostě si zatím mohl stát. Mm -hmm. Ne aby's, vždycky. Aby mm -hmm. prostě nějaký. Uh, ano, a, a, toho. přesně tak. Aby to nebylo jako, hele to si myslím, tak to tak bude, ale právě abych jako mm -hmm. já mohl uh, si říct s čistým svědomím, že uh, mám k tomu důvody, proč, proč si myslím, že by to tak mělo být. Mm -hmm. Čil jsem se, taky všimnul, když se koukneme zpátky na to portfolio, tak často je tam spojení s cestováním. Tak by mě zajímalo, jestli je to nějaká vitální strategie, nebo jestli tím směrem budete dávat dál, nebo jestli o to ustupujete. Mm -hmm. Uh, jo, vlastně jo. vyzývat lidi skrz ten svůj produkt k tomu, aby třeba cestovali nebo ho někam vyvezli. Což v dnešní hmm. době, teda, počas hmm. <laughs> můjho Taky jsme jeli. A uh, já miluji cestování, a yeah. z toho důvodu se to asi nějakým způsobem pro, pro, jako projevilo v tom, v tom brandu jako takovém. Uh, pak uh, naši zákazníci ukázalo se nám, že také milují, uh, což může být samozřejmě ruku v ruce s tím jedním. A uh, zároveň je to z hlediska marketingu nevyčerpatelný obsah, protože právě těch míst. Pokud nejsme zavření v České republice, a i v České republice je těch míst spoustu krásných. A tak celkově vasky ten brand, jako takový, mají rádi právě poznávání nových věcí a tak nějak objevování. A i z toho důvodu právě to občas vzpomeneme i v rámci toho brandu, protože chceme, aby se s Vazkama poznávalo nepoznané a objevovaly nové věci. Jasně. A kdyby se směl kouknout do budoucna, co před váma stojí, je to hlavně ta expanze, nebo ještě nějaký další výzvy tam vidíš? Je jich tam opravdu spoustu. Tím, že rosteme opravdu o stovky procent meziročně, tak nabíráme každý rok víc lidí, než jsme měli loni. A takové věci, takže ať už je to v každé sféře, od financí po HR, právě přes vývoj produktu, přes zajišťování nové výroby, což je pro nás největší výzva, protože momentálně cítíme, že toho potenciálu. No, ta poptávka je, že momentálně opravdu jako převyšuje tu nabídku od nás a mhm. bojujeme s tím každý rok, protože uh, už jsou to třetí Vánoce, kdy jsme fungovali nějak zaběhle a jsou to třetí Vánoce, kdy jsme museli ukončovat uh, Vánoční objednávky v listopadu nebo začátkem prosince. Mhm. Takže to je především to, s čím bojujeme, protože trváme si na tom, aby boty uh, byly pro Čechy z Čech především mhm. a z toho důvodu právě musíme hledat nějakým způsobem, kde ty boty vyrobit a přece těch kapacit už tady není tolik, a hmm. tím pádem to je pro mne jednou z největších výzev, aby opravdu ten růst mohl být takový. Ale jak už říkal, expanze, nové prodejny, nové produkty, hmm. a nové lidi do týmu a celkově je to hodně. Okay. Tak já moc děkuji, že jsi přišel pozvání, děkuji za rozhovor. A na závěr máme ještě pět věcí, které bys možná mohl neúplně poradit, ale spíš hmm. prezentovat, co tebe samotného inspirovalo nebo motivovalo k tomu, aby se s dopodnikáním vrhnul? Za mě ta motivace proč podnikat byla bez pochyby v tom, že jsem chtěl vždycky tvořit, dělat si věci po svém, pak nějaká rodinná situace a to, aby se kolem mě měli kamarádi a mý rodiče a tak celkově, pak moje rodina dobře. S tím spojené je to, že nějak od malička jsem chtěl pomáhat i dalším ostatním protože přece ne každý měl takové štěstí, že se prostě v životě má dobře. A pak určitě v neposlední řadě a nějaký posun a touha po něm, protože celý život jsem se snažil posouvat, ať už to byla ta atletika, nebo právě ten biznis a podnikání, je to na vás, kde a jak se budete posouvat takže tak nějak. No tak jo, Vašku, já ti moc děkuji, že jsi přišel, díky, že jsi děkuji. přišel pozvání, vám děkujeme, že jste se koukali. Můžete mrknout i na grovy v google.cz, pokud vás zajímají nějaké tipy nebo lekce na online podnikání a třeba to, jak převést vaše podnikání do online. Takže díky, že jste koukali, mějte se hezky. Děkuji za pozvání.